Série našeho vánočního hokejového miniturnaje se přesunula v sobotu 7. ledna 2017 do Boskovic na domácí půdu HC Dynamo Barachov. Nikoho z hráčů neodradila delší cesta ani brzký začátek prvního utkání, a tak byla opět k vidění spousta krásných hokejových akcí. Rtuť toto ráno klesla na arktických minus 20 stupňů, což se projevilo tím, že kameramanovo auto cestou do Boskovic zamrzlo v Doubravici. I přes snahu pořadatelů jsme ale s kamerou stihli až druhý zápas. Dnešní záběry jsou tedy až z druhého zápasu, za což se hráčům prvního zápasu omlouváme. Nebylo to ten den, ale jediné zamrzlé auto. Zamrzla konec konců i rolba na zimním stadionu. Takže i druhý zápas začal se zpožděním. Jako první nastoupili proti sobě v 6:45 týmy modrých za HC Barachov a Hošánku za HC Olšovec. V utkání tentokrát jednoznačně dominovali domácí hráči z HC Barachov, kteří nastoupili v kompletní sestavě a nastříleli Hošánkům 7 branek. Za Hošánky pouze korigoval výsledek 2 brankami Radim Res. Za HC Barachov skórovali 3x Ondřej Kopecký, 2x Michal Šenk, po gólu vstřelili Michal Drost a Mirek Pernica. Druhý a poslední zápas této vánoční minisérie se hráli Černí z HC Barachov proti Chobůtkům. Toto utkání bylo velice vyrovnané. Do vedení šli Černí, když si obránce Chobůtku David Pejchal srazil do vlastní sítě nahrávku soupeře zpoza brány. Tentýž hráč o chvíli později vstřelil branku i na druhé straně a vyrovnal na 1-1. O chvíli později šli opět do vedení barachovští, ale Chobůtci znovu vyrovnali zásluhou Radima Rese. V polovině utkání byl stav 2-2 a druhá polovina nabídla podobný průběh. Nejprve šli opět do vedení hráči HC Barachov, Chobůtkům se však 2 góly podařilo stav utkání otočit a jít do vedení 4-3. Poslední branku utkání vstřelil Radek Lebiš za HC Barachov, takže utkání skončilo zaslouženou remízou 4-4. Za Barachov střelili po 2 brankách Radek Lebiš a Zdeněk Šenkýř, za Chobůtky skórovali Radim Rez 2x, David Pejchal a Oldřich Horák. V sobotu 7. ledna pořádala kapela Třetí podání společně s jerovnickými skauty v sále v Chaloupkách již 5. tříkrálový koncert. Koncert tradičně zahájili slavnostním fanfárou Tři králové z řad skautských koledníků Vašek a Karel Pernicovi a Martin Stehlík. Za tu dobu nám králové hodně povyrostli, jak do výšky,
tak i muzikantsky. A tak nám Králové zahráli se svou novou kapelou 3 rockové instrumentální skladby. Koncertu se opět zúčastnila i ředitelka oblastní charity v Blansku, Jana Sedláková, která v úvodu poděkovala všem přítomným a připomněla účel i smysl této sbírky. Jako první host vystoupila na pódiu Jerovnická schola, která ve svém repertoáru vzpomněla na dobu adventu. Letos bylo pro návštěvníky koncertu přichystáno hudební překvapení. Tentokrát to bylo vystoupení Vojty Mejzlíka, který všem představil hru na netradiční nástroj karibské bubny. Další pozvanou kapelou byl Banjo Band, který netřeba představovat. Svým repertoárem připomněl dobu vánoční, a to koledami v různých hudebních úpravách. Pak už hrála kapela Třetí podání. Její výběr písní byl opět různorodý. Kapela si přichystala nové písně od autorů Karla Plíhala, Tomáše Kočky, Pavlíny Jíšové, Olympiku, Jaromíra Nohavici či Leonarda Kohena. Atmosféra v sále byla příjemná a pohodová. Koncert provázel mluveným slovem Stanislav Fránek, který zároveň hraje na kontrabas ve třech zmíněných kapelách. Tímto však hudební večer ještě neskončil. Po oficiální části koncertu hrál kapela Třetí podání k tanci i poslechu. Kdo zůstal, určitě nelitoval. Hrály se písně ve stylu country, jazzu, folku, folkroku, rock'n'rollu a podobně. Děkujeme úřadu městyse za zapůjčení sálu, hostujícím muzikantům za vystoupení a hlavně všem návštěvníkům, kteří přišli a přispěli na dobrou věc. Letos se vybrala rekordní částka 2250 korun. Děkujeme. Těšíme se na slyšenou příští rok na 6. Tříkrálovém koncertě. První sobota letošního roku patřila Jedovnická sportovní hala futsalistům, kteří zde odehráli, na rozdíl od let minulých, tentokrát pouze jednodenní turnaj Eagle Cup.
Co se pořadatelství týká, tady nedošlo k žádné změně. Turnaj se odehrál opět pod organizační taktovkou jednoho z účastníků, mužstva Orly Kotvrdovice. O vítězství v tomto turnaji tento tým usiloval několik let a letos se to konečně podařilo. Orly dolétli až na větev nejvyšší a stali se celkovým vítězem, i když i tentokrát měli na mále. Do finále proklouzli tak, až po penaltovém rozstřelu v utkání s velice sympatickým týmem mladíků, kteří se naprosto příznačně pojmenovali Rakeťáci. Druhým finalistou se pak stalo mužstvo Křemci, vítěz loňského ročníku. Svůj tým postavili také Jedovnice, které pod názvem Půlkruh ve stejném smyslu zabodovali. Dá se říct tak na půl. Na losování byli do poměrně těžké skupiny B, kde s týmem Tutivin prohráli nešťastně 2-1, s týmem Jäger Boys remizovali 1-1, vítězství 2-0 si pak připsali z utkání s týmem Marná snaha, která se snažila opravdu marně. S jedním vítězstvím, jednou remízou a jednou porážkou tedy postoupili ze skupiny ze třetího místa, pak jim ale zmínění Rakeťáci výsledkem 2-1 vystavili pro další účinkování stopku. I přesto, že futsal nehrají naši kluci pravidelně, ukázali, že ho ovládají. Ovšem takový turnaj není jen o umu, ale i o štěstí, o momentální formě, o rozlosování a tak dále. Naši nakombinovali všechny tyto dispozice přesně do takového výsledku, že se dá říct, že nezvítězili, ale také nesklamali. Co bylo potěšující a nemůžu to nezmínit, bylo moc fajn kluky vidět, že přes zimu fotbal hrát nezapomněli a celkově bylo těch v součtu 30 utkání takovým příjemným pohlazením po duši pro v tento čas fotbalově strádajícího fanouška, takovým občerstvovacím douškem v tom dlouhém zimním čase fotbalového čekání. Songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. I will trust in you. Začátkem ledna jsme se zúčastnili vernisáže výstavy, kterou v Blanenské galerii Jonáš pořádal jedovnický patriot, sochař a galerista Petr Ševčík spolu se svojí kolegyní, malířkou Ivanou Olšanovou z Brna. Songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. Já vás vítám zde na první výstavě v roce 2017 v soukromé galerii, galerie Jonáš Blansko, která pravidelně dělá každý měsíc výtvarnou výstavu především regionálních autorů nebo autorů z nejbližšího okolí. Na výstavách jedovnického sochaře jsme s kamerou byli již několikrát, takže můžeme sledovat jeho vývoj v průběhu asi 5 let
a můžeme konstatovat, že se vyvíjí pořád stejně. Chlípnost, potměšilost a zase chlípnost. Naproti tomu malířka Ivana Olšanová se chápe existenciálních témat a ve škále zemitých barev nám zejména předkládá svoje archetypální představy o vztahu člověka k zemi, k planetě, která je naší matkou a bez níž nemůžeme žít. Dobrý den, vítám vás, děkuji, že jste přišli. A já bych jako využil tady té chvíle k poděkování. My jsme se náhodou s Honzem Hanušem potkali na výstavě u Zlatého kohouta v Praze. Každý jsme vystavovali v jedné místnosti a tam jsme se poznali a od té doby vystavuju především s ním. Petr Ševčík ukazuje kameninové plastiky z posledních let. Některé jsou pokryté bronzovou glazurou, jiné jsou patinované do různých odstínů. Autor zásadně nepoužívá formy a každé jeho dílo je originál. Výstava v Blansku již skončila, další výstava bude v Ivančicích v památníku Alfonze Muchy, a to od 4. března do 17. dubna. V Ivančicích bude dvojice, o které jsme vám přinesli reportáž, rozšířena o keramičku Evu Pikartovou, specialistku na anděly. Také letos Charita ve spolupráci se skauty pořádala v Jedovnicích tříkrálovou sbírku s motem Kdo dává, sám nakonec dostává. Sbírka začala slavnostní tříkrálovou mší. Při mší byla posvěcena voda, křída a kadidlo a v závěru mše pan farář požehnal všem tříkrálovým koledníkům. Následující víkend neváhali malí i větší koledníci z řad skautů chodit dům od domu. I přes mrazivé počasí přinášeli požehnání, psali na dveře K+, M+, B+, 2017 a do zapečetěných kasiček vybírali peníze na pomoc potřebným. V sobotu pak vyrazila na tradiční koledu i bivojanka a v podvečer proběhla v chaloupeckém sále benefiční tříkrálový koncert. Tři králové jdeme k vám, štěstí, zdraví, vyšťujem vám. Věčný, nekonečný, narodil se z Pány. V městečku Betlémě, v jesličkách na slámě, leží malé pakolátko na zimě. V městečku Betlémě, v jesličkách na slámě, leží malé pakolátko na zimě. To jsme všichni lidé v tíšní radostě čekali, co andělé dnes veselé nám jsou zvěstovali. A protož plesejme, všichni se radujme, pacholátku nemluvňátku zpívejme. A protož plesejme, všichni se radujme,
pakou látku, nemluv dňátku, zpívejme. Poděkování patří všem dárcům, kteří vlídně přijali koledníky a přispěli částkou 55 026 korun. Tato částka bude společně s ostatními příspěvky v našem okrese použita na záměry Tříkrálové sbírky 2017 oblastní charity Blansko, jako jsou podpora hospicové péče, podpora všestranného rozvoje dětí a mládeže, podpora integrace rodin ohrožených sociálním vyloučením, podpora dobrovolnického centra a pomoc lidem v sociální nouzi. Děkujeme. Pátek 13. ledna se prostory kulturního domu přeměnily na jeden večer díky skautskému plesu v námořnickou loď. Příchozím, kterých bylo asi 130, rozléval zkušený mořský vlk rum a sličné děvy nabízely k zakousnutí pralinky. Během celého večera provázel plavbu lodí kapitán, který uvedl ples a oznámil před tančením. O to se i letos postarala jedovnická polonéza, která skvostně tančila na Chopéna. Neboť jsme měli tu čest vidět premiéru nové polonézy, předcházelo vystoupení i pasování nových členů do řádu polonéznického. Já, níže podepsaný měšťan jedovnický nebo okolní, přijímám povolání do řádu polonézníků a slibuji na svou čest, že pravidelně každou sobotu se zúčastním nácviku polonézy. Protože při vystoupení nechci udělat ostudu ani sobě, ani řádu, do kterého jsem byl pozván. Adel, pasuji tě do řádu polonéznického. Honzo, pasuji tě do řádu polonéznického. Některé taneční série byly dokonce zasvěceny pánské a dámské volence. Páni tak měli možnost své tanečnici zakoupit záchranný kruh na ruku, aby jim neutonula. A dámy jako prokázání vděku námořnickou čepici. Pokud se snad stalo, že dostal námořník během večera hlad, čekali naň výtečné pochoutky z lodní kuchyně. Ani žízní nikdo netrpěl. O to se zase postarali bary v podpalubí.
Na plese nechyběla ani ruličková tombola o parádní ceny. Možnosti z věčnice u majáku v celé své kráse využili tanečníci hojně. A vy se nyní můžete na fotky kouknout na Facebooku jedovnického střediska. K tanci hrála příchozím pravá námořnická cházka z proroků. Děkujeme všem příchozím námořníkům a námořnicím a věříme, že jste si užili ples tak jako my. Třeba zase za rok. Ahoj! V neděli 29. ledna 2017 se od 10 hodin konala v prostorách hasičské zbrojnice výroční valná hromada jednotky sboru dobrovolných hasičů Jedovnice spojena s předáním nového zásahového automobilu, který ve zbrojnici zaparkoval koncem minulého roku. I když má za sebou již několik ostrých zásahů, bylo symbolické předání klíčků z rukou starosty městyse inženýra Jaroslava Šíbla do rukou velitele jednotky Michala Prauzeho příjemným zpestřením všem přítomným členům SDH a kolendoucím spoluobčanům. Předávám klíče a přeju co nejmín těch škaredých ostrých zásahů. Auto ať slouží a vy se vždycky vrátíte šťastně a ve zdraví z každého výjezdu. Dopravní automobil Ford Transit je určen k přepravě členů jednotky se základním vybavením na místo zásahu a výcviku. Prioritně je určen k zásahům při záchraně osob a spolupráci se zdravotnickou záchrannou službou s využitím AED a jako podpůrné vozidlo při zásazích u dopravních nehod a technických událostí. Přítomní byli seznámeni s činností sbor dobrovolných hasičů a jednotky za uplynulý rok 2016. Po zprávě starosty sboru, velitele, pokladníka a vedoucího mládeže vystoupili pozvaní zástupci nadřízených hasičských orgánů a hasičských sborů z okolních obcí. Na oficiální část schůze navázal společný oběd a diskuze.
sobotu 4. února bylo odehráno v Jedovnické sportovní hale další kolo turnaje, takzvané zimní ligy starších přípravek. Tentokrát jsem nechyběla a navíc dostala důvěru podělit se o zážitky z této akce právě tady, prostřednictvím videožurnálu, což činím velice ráda, protože to byl zážitek fotbalově opravdu pěkný a hodnotný. Jedovničtí kluci odehráli 5 utkání a s uspokojením musím konstatovat, že ani v jednom nenašli přemožitele. Pouze se sousedními Olomoučany hráli bez branek 0-0, jinak Blansko jsme porazili 1-0, stejným výsledkem skončilo utkání s Ostrovem, 2-0 jsme porazili Doubravici a ani v posledním utkání s těžkým a kvalitním soupeřem z Ráječka naši hoši nesklamali. Atmosféře odpovídající domácímu prostředí porazili Ráječko 3-2 a stali se tak nejlepším celkem tohoto kola. A nejen to. Jedovnice mají celkově 61 bodů. Před druhými Olomoučany mají 21-bodový náskok, takže v Blansku, kde bude v sobotu 25. února od 2 hodin odpoledne odehráno poslední kolo, bude asi poměrně veselo. Tato informace je současně takovou malou pozvánkou na tuto akci, která bude příjemným vyústěním celého turnaje a jeho důstojným zakončením. To jedovnické kolo bylo hodně povedené. Samotný průběh turnaje se pochopitelně liší od těch dospěláckých. Neuslyšíte tu ostrá slova ani vulgarizmy. O to víc a silněji vnímáte tu nefalšovanou chlapeckou radost a nadšení z této hry. Nevím, koho pochválit speciálně. Palec nahoru zaslouží všichni. Gólman v bráně, stejně jako kluci v poli, stejně jako trenér na lavičce. Kdo vážil cestu v tomto únorovém nevlídném dní na halu, určitě nelitoval. Už z jednoho jediného důvodu. Z poznání, že se v Jedovnicích o budoucnost fotbalu bát nemusíme. Protože pokud tady bude takový základ, pokud to bude to nadšení, obětavost a povedou to takoví lidé, jako je to v současnosti, pak nezbývá, než se těšit. Vím, o čem mluvím. Já se těším už teď. V pátek 20. ledna se konal již 11. ples Bivojanky a HC Barachov. Tradičně byl zahájen přetančením naší mládeže, které přes 20 let podporuje městy Sirovnice a spolek Bivoj. Thank you.
Na pódiu bivojanku střídala skupina Akcent. Proběhla pánská volenka, která byla tradičně karafiátová. V předsálí probíhal košt přívlastkových vín ze starých vinic od našich přátel z Boleradic. Po třetí za sponzorské vaření děkujeme restauraci Barachov. I tentokrát z 200 uvařených jídel zbylo jen pár porcí guláše na ranní úklid. Polonézníci přidali v průběhu večera ještě jeden tanec. Dámská volenka měla hokejový nádech. Za dary do tomboly děkujeme všem příznivcům a sponzorům. Chybět nemohla ani dražba demižónu od pana cimbálníka. I letos si bivojanka připravila půlnoční hudební překvapení. Naše velké poděkování patří všem, kteří ples připravovali, uklízeli nebo si vzali službu přímo na něm. Také děkujeme za hojnou návštěvu, bez které by naše úsilí o dobrou zábavu nemělo smysl.
Na 11. plese Bivojanky a HC Barachov se ve vyprodaném sále dobře společně bavili mladší i starší. Již nyní se těšíme za rok na náš 12. ples. Ten se bude konat v pátek 19. ledna 2018. Zajetí sociálních sítí aneb preventivní výchovný systém Dona Boska v digitální době, to bylo hlavním tématem nedělního odpoledne 22. ledna v Kulturním domě. Interaktivní přednáška o umění svobodně se pohybovat v mediálním světě se konala v rámci 4. boskiády, tedy akce, při níž jsme vzpomenuli na velkého vychovatele mládeže a průkopníka preventivního výchovného systému italského kněze Jana Boska. Na začátku děti sehrály krátkou divadelní scénku ze života Jana Boska. Pak jsme si tohoto kněze a jeho dílo i odkaz ve stručnosti připomněli. Od jednoho dobrodince jsem dostal novou kleriku, ale asi byla ušita na nějakého obra. Mohla bys mi ji prosím zkrátit? Mohla, ale teď spěchám na nákupy. Však víš, chlapci už se jistě těší na oběd. A, tady je. Žena se naštěstí vrátila z města dřív, tak bude moct kleriku zkrátit. Je, málem bych zapomněla, vždyť jeníky bude brzy potřebovat. Tak vida, konečně mám tu správnou kleriku na fotbal. Na nejmenší děti čekal profesionální kouzelník a bylo se opravdu na co koukat. Levitující stůl uváděl do úžasu i ty starší a otrlejší. Po jeho představení, zakončeném modelováním různých zvířátek z nafukovacích balónků, se děti věnovaly hrám a výtvarným aktivitám. Na přednášce jako host vystoupil žurnalista a salesiánský kněz Zdeněk Jančařík. Mluvil nejenom k rodičům, ale i k mládežníkům nebo prarodičům. Zajímavé byly jeho historky a praktické zkušenosti z oblasti počítačových her, brouzdání po internetu, používání chytrého telefonu nebo kyberšikany. Cenné byly příklady, jak se chovat v konkrétních situacích, které mohou naše děti potkat ve škole a mohou souviset se zneužíváním třeba Facebooku. Kyberstres nebo cyberstres. Může se stát, že prostě časem začneme být stresovaní z toho nedostatku technologií. Z toho, že nám už jako chybí online připojení. Mezitím starší děti zápolili v budování zvláštní stavby dle vlastní fantazie, kterou by uspokojili samotného faraona. Přitom museli plnit řadu úkolů, aby získali potřebný stavební materiál. Pyramida, sfinga, věž i chrám nakonec faraona tak uchvátili, že těžko vybíral tu nejlepší z nich. Úkoly si mohli vyzkoušet všechny děti a o zábavu přitom nebyla nouze. S potěšením mohu oznámit, že na dobrovolném vstupném jsme vybrali přes 8 000 korun. Tuto částku rovnoměrně rozdělíme a pošleme na vzdělávání chudých dětí v Indii a Kongu. Dárcům děkuji za štědrost. Všechny pak zvu na další boskiádu, jejíž pátý ročník se bude konat ve stejnou dobu za 2 roky. Don't you know?
pátek 27. ledna se konal v zrcadlovém sále v Chaloupkách tradiční ženáčský ples. Po celý večer ho doprovázela skupina Klasik. O občerstvení se postarala jako každý rok firma pohostinství Klíma. Kolem půlnoci byla vylosována tombola. Za sponzorské dary touto cestou pořadatelé děkují všem, kteří do tomboly přispěli. Na závěr pořadatelé děkují všem, kteří rádi tento ples navštěvují a těší se opět za rok na shledanou. Poslední lednový víkend se v nákupním centru Olympia Brno konala prezentace 33 jihomoravských odborných škol. Chybět na ní nemohla ani naše průmyslovka. Prezentace škol byla slavnostně zahájena hejtmanem Jihomoravského kraje Bohumilem Šimkem, který také navštívil náš stánek. Ten patřil k těm větším, takže jsme měli dostatek místa, abychom ukázali téměř všechny naše odborné studijní aktivity, s využitím stavnic LEGO Mindstorms a Merkur. Své obdivovatele si také našli oblíbené sledovače čáry, chodící slon nebo ostražitá kobra útočící na nejednoho návštěvníka. Nejen ženy se pozastavovaly nad robotem, který zdobil vajíčka. Zaslouženou pozornost poutal i laserový plotr, vytvářející až krajkově detailní dekorace. Návštěvníci se zajímali také o gravírovací frésku nebo 3D obrábění. Největší pozornost ale tradičně poutal LEGO robot, který skládá Rubikovu kostku. Nepřehlednutelná byla formule student, kterou na našem stánku vystavovala strojní fakulta brněnského VUT. Na její výrobě se částečně podílí i naši žáci. Součástí akce byl doprovodný program na centrálním pódiu. Zapojila se do něho i naše průmyslovka, a to beatboxovým vystoupením studenta 4. ročníku dvojnásobného mistra Slovenska Roberta Chrenka. Letos jsme na pódiu také třikrát vystupovali s komentovanou prezentací našich programovatelných robotů. Za chviličku prezentace střední průmyslové školy Jedovnice a mají tady úžasnou věc, je to normálně kobra. Fakt je tady pěkná kobra. Sleduj. Vybila se. Pomoc!
přípravy i zajištění vlastní akce byly velmi náročné. Velké poděkování proto patří všem učitelům a studentům, kteří k jejímu zdárnému průběhu přispěli, zvláště panu Vybíhalovi a Nečasovi. Na tuto prezentaci naší školy v brněnské Olympii navázal poslední letošní den otevřených dveří. Za rok se těšíme v Olympii na viděnou. Na začátku ledna se sešli pořadatelé plesů, aby společně nazdobili prostory kulturního domu na zimní plesovou sezónu. Ta u nás vypukla v pátek 13. ledna. I letos za výzdobu vděčíme paní Barbaře Magulové. V kostele pokračuje výměna starých lavic. Dokončuje se tak moderní úprava našeho kostela, která začala v 60. letech a k jejímu dokončení chybí právě instalace světlých lavic. Z léta jsme si nechali několik záběrů, u kterých se nyní v zimě určitě ohřejete. V létě se natáčelo i ze vzduchu. Za tyto krásné záběry děkujeme Markovi a Dominikovi z Flying Cam Videos. V pátek 3. února 2017 se konal v kulturním domě v Jedovnicích lidový farní ples. Pořadatelem byla místní organizace lidové strany a farní společenství. U vchodu mohl každý ochutnat domácí medovinu a sladkou sněhovou pusinku. Ples zahájil náš pan děkan a paní Anička Kalová. Shine in the light,
Koles byl zahájen slavnostní polonézou. Jejich vystoupení bylo opět moc krásné. Po roztančení sálu začala pánská volenka. Zde si každý z přítomných pánů mohl zakoupit odznáček pro svoji taneční partnerku. Po osvěžení v baru nebo zakousnutí něčeho dobrého v předsálí byla přichystána dámská párečková volenka. Po celou dobu farního plesu nás provázela hudební skupina Pohoda, která vytvářela pohodovou atmosféru. Na plese byla vyhlášena soutěž o pár, který přijel na ples z největší dálky. Vyhrála ji manželská dvojice ze Slovenska s úctihodnými 250 kilometry. Odměnou jim bylo kvalitní moravské víno. V baru nás čekala kvalitní moravská vína a sudové víno od Mirka Suchánka z vinotéky z Podhájí. Také byl připravený již tradiční oblíbený nápoj steklý pes. Po panáku steklého psa nám předvedla polonéza další tanec, a to divoký kankán. Ten měl obrovský potlesk. Polonéze tím moc děkujeme. O kuchyni se staraly zkušené kuchařky. Byly uvařené 3 druhy jídla, a to tortila, řízek s bramborovým salátem a vepřový guláš. Děkujeme všem sponzorům za jejich krásné dary a všem, co se jakkoliv podíleli na přípravách plesu. Mimo jiné bychom chtěli poděkovat všem zúčastněným, bez kterých by ples nemohl být. A již se tedy těšíme příštím roce 2018 na shledanou. Dobrý den, vážení spoluobčané. Dnes se setkáváme
poprvé v roce 2017. Dovolte mi, abych vám ještě jednou popřál hlavně zdraví a mnoho úspěchů a spokojenosti v celém novém roce. Na přelomu roku se nám podařilo odbahnit lovisko rybníka Olšovce a generální opravou prošla i lávka u kádiště. Od začátku roku pracujeme na rozpočtu městyse. Tento bude schvalovat zastupitelstvo v měsíci březnu. První pracovní jednání již proběhlo a do návrhu rozpočtu jsou zahrnuty požadavky zastupitelů, spolků a také vás občanů. Už teď víme, že nás čeká rok plný velkých investic v celkové výši něco přes 20 milionů korun. Některé tyto akce jsou závislé i od jiných investorů, nebo jsou podmíněny přijetím dotace, jako například vybudování nových kabin pro sportovní klub. Jsme připraveni opravit opěrnou zeď na ulici Jiráskova, průtah jedovnicemi se nás dotkne všech. Určitě budeme muset být trpěliví s možnými objízdnými trasami. V ulici za kostelem započaly práce na opravě kanalizace a vodovodu s následnou opravou této místní komunikace. I zde vás prosím o toleranci a trpělivost během všech prací. Milí spoluobčané, na závěr mi dovolte, abych vám poděkoval za pomoc při zimní údržbě u svých nemovitostí. Zároveň vám také přeji další jen pěkné dny. Ve dnech 6. až 10. února se konal 9. ročník lyžařského výcviku v Olešnici. Zájem o naše lyžování neustále roste. Letos jsme potřebovali na přepravu 5 autobusů. Bohužel ty tam jsou doby, kdy jsme lyžovali na Olešnickém svahu sami. Zájem o lyžování roste i jinde. A tak jsme se na svahu ve středu a ve čtvrtek setkali s dalšími 6 školami. A to už lyžařský areál opravdu praskal ve švech. Nicméně naši letošní začátečníci byli neskonale šikovní a v úterý odpoledne už všichni sjížděli z velkého svahu. Naši starší lyžařští harcovníci si s mumrajem na svahu lehce poradili a tak se i 9. ročník uskutečnil bez jediného úrazu. Za to patří obrovský dík všem instruktorům, kteří se o lyžaře pečlivě starali. Ve čtvrtek všichni projeli závodními brankami bez zaváhání a absolutním vítězem se letos stal Šimon Hrivík. Pro nás jsou ale vítězové všichni a pro každého jsme měli připravený malý dárek. Děkujeme také všem rodičům, kteří nám každoročně moc pomáhají. Na závěr bychom ještě chtěli poděkovat panu Rusňákovi, který finančním sponzorským darem přispěl na nákup medailí pro naše nejmenší prvňáčky. 9. ročník skončil, ale už teď začínáme připravovat ten další, jubilejní 10. Máme zamluvený termín na 22. ledna. A už teď se těšíme na další setkání na svahu. Tak zase za rok. Skol!
Gladys, třikrát denně prášek cukru bude chlapík. Je to jako pohádka, když se začne život děťátka. Přinese lásku, radost i smích, stane se pokladem rodičů svých. Ať děťátko má všeho dost, v životě jen pro radost. Zdraví, štěstí, veselosti, jak v dětství, tak v dospělosti. Rodičům ať radost dělá, budoucnost ho čeká skvělá. Celý život bez nesnází, ať ho úspěch doprovází. Milé děti, přeji vám do života co nejvíce slunných dnů, ať první krůčky, které na své životní pouti uděláte, vás vedou šťastně po celý život. Polámal jsem mraveneček, ví to celá obora, o půlnoci zavolali mravenčího doktora. Položili maličkou na vyhřátou mez, až nad její hlavičkou šumí, šumí les. Není to les jako jiný, jsou to samé kopretiny. Přiběhla k ní korobčička, co tu dělá ta malička? Přiběhla k ní mandelinka, co tu dělá ta malinka? Nic nedělá, pěkně spinka, nic nedělá, tiše spinka, samotinka maličká, líčka jako jablíčka. Koníci sladce hrají, ptáčkové jí cvrlikají. Ví, že se nám mraveneček brzo uzdraví, po foukání na bolístku na nohy ho postaví. To se ví, že se nám mraveneček brzo uzdraví, rád si bude v mraveništi jako my. Kdybyste našli růžovou mašli, kterou jsem kdysi ztratila, předem vás prosím, ať ji zase nosím, aby se ke mně vrátila. Bojím se ovšem, že už je povšem, že jí má mašle, Bůh ví kde. Zdětí, že kdosi, teď už ji nosím, s návratem, že to nevíde. Zmizely doby mé mašličky, tak jako se ztrácí písničky, přesto však mi to nedá a čas od času jí hledám. Tak proto, kdybyste našli růžovou mašli, kterou jsem kdysi ztratila, předem vás prosím, ať ji zase nosím, aby se ke mně vrátila. Vítáme tě, děťátko, očko dva nechť spí. Vítáme tě, Robertko, rozkvětej nám prštěstí. Čechrán tě je v lásky zlaté, hladím bílé líčko. Rovnám ručky baculaté a líbám tě na víčko. Budeš si hrát jednou s námi vrnc jako koťátko. Vítáme tě mezi námi, vítáme tě, děťátko. Kdybyste našli růžovou mašli, kterou jsem kdysi ztratila, předem vás prosím. Vyrostla štíhlá jedlička tam mezi modříny, zelená byla celička od jara do zimy. Zelená byla celička od jara do zimy. Zim vítr zaspíval, spí jedličko, jen spí. Mrazíky sněhem přikrýval, pozor, jen nezmrzni. Mrazíky sněhem přikrýval, pozor, jen nezmrzni.
tatínku a milá maminko, narodilo se vám překrásné miminko. Já mu přeji stálý úsměv na líčku, přitom i klidnou dušičku. V očích jenom třpit a jas, v puse silný extra hlas. Ať se rychle rozkoukává, radosti vám přidělává. Zdravíčko mu přeji moc a vám každou klidnou noc. Na podzim vítr zaspíval, spí jedličko, jen spí. Mrazíky sněhem přikrýval, pozor jen nesmrzni. Období se pomalu chýlí ke konci. Nadvláda paní zimy ale nebude mít již dlouhého trvání. Důkazem toho jsou první pranice vrabců v křoví, prodlužující se den a v neposlední řadě ples fotbalistů. Ten letošní, už 24. v pořadí, jsme si užili v pátek 10. února tradičně v prostorách Jedovnického kulturního domu. Ale po pořádku. Od půlky ledna začala příprava. Přemýšlelo se o programu, rozběhly se organizační práce. Párkrát jsme se sešli, maily, telefony a Facebooky byly v pohotovosti víc než jindy. A druhý únorový pátek jsme všechny přípravy a snahy zúročili na plese, který patřil dle všeobecného hodnocení k těm hodně povedeným. Nablýskaný a nádherně přizdobený sál se postupně zaplňoval. Sešli se tu nejen fotbalisté a jejich příznivci, tedy ti, co se sem vrací a těší každoročně. Byla tu i spousta nových tváří, což naopak těší nás, pořadatele, dvojnásobně. K tanci a poslechu, jak zní oblíbená věta, hrála skupina Akcent a hrála výborně. V tombole se sešla opět spousta krásných cen, které udělaly radost svým výhercům. Kulturní program, na kterém se jako již dlouhá léta vyřádili samotní členové SK, měl svoji standardní úroveň a snad se líbil. Stavěli jsme totiž opět na osvědčeném základu. Namíchali koktejl humoru, parodie, ironie a pěkných písniček. Tou pověstnou třešničkou zábavného bloku bylo jako již několik posledních let vystoupení skupinky našich kluků, kteří i letos sklidili zasloužené ovace. Pánové, smekám, palec nahoru, co nahoru, palec až ke stropu kulturáku. Thank you.
pokračujícím časem mizely řízky, ubývalo nápojů, stoupala nálada, tance byly odvážnější, ženy pohlednější, muži sebevědomější. Ale nakonec tyto detaily netřeba líčit. Tak to přece probíhá na každém plese. Tak na co jsem ještě zapomněla? A zapomněla. Poděkovat. Všem těm, kteří přispěli do bohaté tomboly, všem těm, kteří přišli, bavili se, pomohli. I jedovnickým fotbalistům, kteří se svou téměř 100% účastí podíleli nejen na programu, ale také na průběhu a organizaci. Ano, mělo by to tak být a mělo by to být samozřejmé. Ale ne vždy to tak funguje. Letos to ale zafungovalo na jedna. 24. ples je za námi. Po celý rok se scházíme na hřišti. A protože se přes zimu zase tak často nevidíme, je účast na plese jedna z příležitostí to napravit a dokázat, že o sobě víme. Já tam potkala všechny, které mám ráda. A pokud se tam líbilo i vám, berte to prosím jako pozvánku na příští rok. V pátek 16. února 2018 na jubilejním čtvrtstoletáckém plese. Přijďte, zase si to krásně užijeme.